odpoledne. Já moc děkuju za pozvání. Já z toho složitého tématu bych se věnoval té části, která se bude týkat hlavně distribuce potravin. A jak už bylo naznačeno, věnuji se problematice velkých nákupních center, supermarketů a hypermarketů, jejich vlivu na právě tu distribuční síť, na výrobu, na rozvoj měst, popřípadě environmentální dopady. Já jsem přijel teďka z Brna a mohu tady sdělit teda, že skutečně zemědělská půda v Brně je, ale už není nevyužívaná, ale je zastavená hypermarketama. A to právě proto, že podle třeba výzkumu, který se nechával zpracovat magistrát města Brna, tak 80% nových velkých hypermarketů a supermarketů vyrůstá právě na zelené louce, tedy na vlastně volné ploše. Je to z toho důvodu, že tahle výstavba je daleko levnější, většinou se staví v blízkosti nějakých obslužných komunikací, jako jsou městské okruhy, v případě dálniční sítě, a nezřídka je zastavována a zabetonovávána půda první kvality, první bonity. Já bych se možná vrátil ještě trošku do historie, jak vlastně se stalo to, že v současné době Česká republika je jednou ze zemí, nebo má největší koncentraci hypermarketů a supermarketů na obyvatele ze všech zemí střední a východní Evropy. A možná bych se vás i zeptal, kolik si myslíte, že má Česká republika supermarketu, hypermarketu a diskontních prodejen? Odhadem, zkuste říct nějaké číslo. Už jsem trošku prozradil, že jich máme hodně, ale... 3 000? Takhle katastrofální to ještě úplně není. Česká republika má okolo 300 hypermarketů a okolo dalších asi 13 až 1400 těch supermarketů a diskontních prodejen. Já možná trošku vysvětlím tu terminologii. Supermarkety jsou prodejny, v nichž převládá potravinářské zboží. Jejich velikost z hlediska prodejní plochy je větší než 600 metrů čtverečních a jde do nějakých 1500 metrů čtverečních. Pak jsou ty hypermarkety, kde vlastně převládá to nepotravinářské zboží. A někde mezi tímto jsou diskontní prodejny, to jsou různé ty Lidly, Kauflandy, velikost těch prodejen je okolo 1000 metrů čtverečních, a vlastně odlišují se od obou těch dvou typů prodejen tím, že mají trošku užší sortiment, takže mají menší druh zboží, daleko více orientují na cenu a vlastně tam trošku nižší komfort těch služeb, to znamená, že třeba část té práce tam musí vykonávat zákazník sám, když vybaluje zboží z palet a podobně. První supermarket byl v České republice otevřen v roce 1991, první hypermarket v roce 1996 a od toho okamžiku vlastně strmě těch supermarketů a hypermarketů přibývá. V posledních asi 3 letech došlo k určitému útlumu, ale ne v tom útlumu, že by hypermarketů ubývalo, ale jenom, že jich přibývá pomaleji. Takže krize se sice na tom odvětví projevila, ale projevila se asi podobně jako na zbrojním průmyslu, tedy že ten růst je menší, ale není to, že by se ten obrat zastavil, a vlastně řádově desítky dalších projektů hypermarketů a supermarketů se plánují. Mění se trošku ten druh nakupování a ten koncept, já možná o těch tendencích, kam to asi směřuje, bych se pobavil až v diskuzích, jenom bych vlastně řekl, jak se to vyvíjelo od těch 90. let, kdy vlastně jsem tenhle druh řetězců vtrhnul a co to způsobilo právě s tou distribucí potravin. Vlastně první supermarkety a hypermarkety, nebo spíš tedy supermarkety, nejdřív dělali to, že skupovali priory, jednoty a de facto tu malou obchodní síť, která tady byla za minulého režimu, taky skupovali, modernizovali, stavili své prodejny, pokud nové, tak někde v blízkosti sídlišť, aby tam měli zajištěné zákazníky. Přišli s takovou celkem jednoduchou strategií, protože vlastně 10 největších řetězců supermarketů a hypermarketů jsou všechno nadnárodní korporace, takže přišli s jednoduchou strategií, přišli na ten trh a třeba půl roku až 3/4 roku prodávali za velice nízké ceny, často za ceny pod výrobními náklady. Ta zahraniční organizace dotovala ztrátu toho řetězce. V momentě, kdy ten řetězec z místnosti, kde byl, zlikvidoval veškerou svoji konkurenci, tak ty ceny se zvedly, často nad běžnou hladinou, která v té dané lokalitě byla, ale tím, že zákazníci velice často už neměli jinou možnost volby, tak vlastně v tom supermarketu nakupovat museli. Zajímavé bylo všem, že v roce 1996 ze stejnou strategií přišly hypermarkety, takže kromě toho, že oba dva supermarkety i hypermarkety likvidovaly takové ty malé prodejny do těch 300-400 metrů, ty samoobsluhy, tak zároveň si konkurovali mezi sebou.
A někdy okolo roku 2000-2001 se datuje nástup těch diskontních prodejen právě různých Lidlů, Kauflandů, kteří vlastně přišli s úplně stejnou strategií. Tím se třeba vysvětluje, proč některé zahraniční řetězce, ty nadnárodní korporace v České republice neuspěly, proč z České republiky odešel Carrefour, proč z České republiky odešla Delvita. Byly to vlastně ty řetězce, které sem přišly jako první, vlastně měli ztrátu tím, že dotovali ten jako budoucí zisk, který očekávali, akorát, že pak přišli jiní konkurenti, kteří vlastně přišli ze stejnou strategií, akorát, že přišli později, takže vlastně ten očekávaný zisk u těch některých řetězců nenastal nebo byl nižší, než oni předpokládali, takže se jim to nevyplatilo. Carrefour má například tu strategii, že pokud se nestane prvním nebo druhým nejsilnějším řetězcem v té zemi, tak z té země odchází. A jaký to mělo dopad na města? Tak když se podíváme na to urbanistické hledisko, jenom stručně, abych se dostal k tomu hlavnímu, zase existují výzkumy, které Brno, přestože má jednu z nejširších sítí supermarketů a hypermarketů a staví se tam skutečně dost živelně, tak zároveň ještě do minulého vedení brněnské radnice mělo takový specializovaný odbor, dřív útvar hlavního architekta a pak odbor územního plánování, který si pravidelně zpracovával studie analýzy, jak se to vyvíjí. Problém byl, že už ty analýzy nikdo dál nevyužíval, ale díky tomu je aspoň zmapováno, jaký to mělo dopad. Takže Brno například zjistilo, že v letech 2006 až 2009 zkrachovalo v Brně asi 500 malých obchodů v důsledku právě těch velkých supermarketů a hypermarketů a skutečně některé vlastně ty pěší zóny nebo centrální zóny, kde lidé chodí vlastně za nákupy, tak se vylidnili, přesunuli se tam banky, přesunula se tam vlastně to zboží typu stánkaři, přesunuli se tam různé zastavárny a podobně. Tenhle proces, já ho popisuji na Brně, protože jsem z Brna znám to nejvíc, ale vím, že podobný probíhal v Liberci, v Českých Budějovicích a v dalších městech, kde ty výzkumy jsou zpracovány. To znamená, ty řetězce způsobují vylidňování měst, lidé vlastně ztrácí důvod jít do centra města, když si to nemůžou nakoupit. Nejmarkantněji se třeba snižuje počet obchodů, kde se dají právě nakoupit potraviny. Tohle je takový viditelný jev. I já, když dělám besedy na středních školách, tak když se studentů zeptám, jaké negativní dopady si myslíte, že mají tady ty velké řetězce, tak to, že krachují malí obchodníci, to vám řekne takřka každý. Ten méně viditelný efekt je, že řetězce likvidují distributory a producenty potravin. A to už je daleko méně viditelné. Jak to funguje? Já to řeknu úplně jednodušeně. Když se podíváte na, když si někdy zajdete do Lidlu, nemusíte tam nakupovat, můžete tam mít jenom výzkumně, tak zjistíte, že víc než polovina toho zboží, které se tam prodává, tak je dováženo. Je dováženo většinou z Německa. Tohle není nějaký, že bych tady chtěl nějaký nacionalismus nebo xenofobie vůči německým výrobkům. Ten řetězec se chová vcelku logicky, on má nasmlouvaný své dodavatele v Německu, navíc část třeba potravin je dotovaná, takže se mu vyplatí odebírat to zboží z Německa. Ovšem v momentě, kdy takový řetězec přijde do nějakého menšího města a v současné době už supermarkety a diskonty vyrůstají v městech okolo 3000, 5000 obyvatel, takže skutečně jdou do těch nejmenších měst, tak co se stane? Zatímco místní obchodník, který byl někde na náměstí, tak aby uspořil náklady, tak většinou se snažil odebírat zboží z okolních, od okolních třeba pěstitelů, zemědělců, od okolních výrobců, aby ušetřil za dopravu. V momentě, kdy tam přijde nějaký řetězec, tak pro něho je samozřejmě daleko výhodnější nabrat od toho svého velkododavatele. V tom momentě ten místní producent jakéhokoliv zboží vlastně nemá možnost se na trh toho řetězce dostat. Dá se říct ano, tak to bude dodávat někomu jinému. Když se podíváme na to, kdo ovládá český trh s potravinami, tak zjistíme, že v současné době myslím přes 85% ovládají vlastně supermarkety a hypermarkety. To znamená, vlastně většina potravin se prodává přes tuhle síť. A já třeba když jsem se bavil s biozemědělci, kteří se začátku 90. letech se bránili vstupu tady do těch velkých řetězců, protože si uvědomili všechny negativa, která to mají. Ale pak zjistili, že to, že občas prodají na nějakých biojarmarcích nebo v několika zdravých výživách, nadšencům zdravé výživy, takže to skutečně je neuživí. Takže pokud prostě chtějí ekonomicky prosperovat, tak vlastně jsou nuceni přistoupit tady na tu hru těch oligopolů, tedy těch 10 nejsilnějších řetězců, kteří ovládají ten trh. Ten trh, přestože řetězce vlastně
když se někde prosazuje nový supermarket a hypermarket, tak většinou říkají, my zvýšíme nabídku, my zvýšíme konkurenci, my se vlastně chováme tržně, lidé nás chtějí, 90% obyvatelstva nakupuje v našich řetězcích. Co už nedodávají, tak je, že existují lokality, kde vlastně ta možnost volby není, že prostě nemáte možnost volby nakoupit někde jinde, takže to je první věc. A druhá věc, že ten trh i z hlediska toho volného trhu, jak si představují ti největší ultraliberálové, tak vlastně řetězce křiví právě tím, že vznikají určité oligopoly, které porušují ten princip nabídky poptávky. V dnešní době už to není tak, že když někdo vyrábí nějakou potravinu, tak že podle toho, jak se urodí brambor, tak ceny brambor stoupají nebo jdou nahoru, nebo vyrábí salám, tak přijde a řekne, mě ten salám stál 50 korun a já vám ho teda prodám za 60 a vy se třeba prodávajte za 80. Ale je to tak, že vlastně řetězec určí cenu a řekne, já chci odebírat vaše zboží za tuhle cenu a vy na ní buď přistoupíte, nebo já si najdu někoho jiného, popřípadě to zboží dovezu. Zase vzhledem tomu, že vlastně ten producent nemá možnost si vybrat, dobře, tak já nebudu spolupracovat s vámi, já se domluvím s někým jiným, tak na tohle musí přistoupit, což je jeden z důvodů kvality českých potravin, protože v momentě, kdy máte určenou cenu, za kterou musíte vyrobit, tak můžete ušetřit v začátku na lidské pracovní síle, ale to taky jde jenom do určité možnosti, no a pak samozřejmě šetříte na kvalitě. Takže to je vlastně další takový méně viditelný, ale asi ten nejzávažnější dopad těch velkých řetězců, že vlastně likvidují ten maloobchodní trh, mají na něm vůči postavení. Český antimonopolní úřad je vůči řetězcům úplně bezzubý. Když se podíváme na nějaké největší pokuty, které řetězce dostali, a to nebylo od antimonopolního úřadu, bylo to za známé omývání plesnivých sýrů a používání plesnivých salámů do různých vlašských salátů a podobně, tak tehdy řetězec Albert dostal tuším pokutu asi 19 milionů korun. Když se podíváte na jeho roční obrat, tak ten je okolo 35 miliard, takže částka 19 milionů korun je skutečně směšná. Další věc, o které je to na dlouhé povídání, bychom se mohli bavit o tom, jak se řetězce chovají ke svým zaměstnancům, ale to je asi spíš na jinou debatu. A pak, co mi přijde ještě zásadní, tak řetězce v České republice tím, že mají ten prostor, tak se výrazně snaží omezovat i možnost občanů zasahovat do rozhodovacích procesů. Možná jste i zaslechli, protože se nám z toho, protože to byla brněnská lokální kauza, tak podařilo udělat celostátní kauzu, případ brněnského hypermarketu nebo hobbymarketu Bauhaus Brně, který de facto byl postaven o 5000 metrů čtverečních větší, než povoluje územní plán, byly obejty námitky a práva sousedů, dokonce ten řetězec využil takové nové ustanovení ve stavebním zákoně, já to nebudu vysvětlovat, jak loboval i za změnu toho zákona, aby vlastně částečně aby byly vlastně omezeny práva veřejnosti se vyjadřovat takovýmhle velkým stavbám. A co bylo asi nejzajímavější v momentě, kdy otevření tohoto velkého hobby marketu na náš podnět zakázal soud, tak myslím, že poprvé v České republice začala nadnárodní korporace dělat něco jako svůj občanský aktivismus. Takže nejdřív pohrozila zaměstnancům, kteří tam byli zaměstnaní, že je vyhodí, ale že se mají možnost samozřejmě tomu bránit tím, že budou organizovat blokády, demonstrace, petice, otevřené dopisy, takže se konaly pravidelné demonstrace 80 zaměstnanců s pečlivě připravenými transparenty, letáky, celé to vlastně řídili dva vrcholoví manažeři Bauhausu, najali si profi PR agenturu člověka, který zastupuje pana Bakalu, a české exekutory. Takže vlastně ty řetězce přestávají hrát už jenom toho roli nějakého obchodníka, který svojí agresivní politikou ničí nějaké nebohé malé zemědělce, malé obchodníky, jak tahle představa, myslím, že už je celkem mezi lidmi rozšířená, ale vlastně stávají se docela významnými hráči v tom poli politickém. A ta vlastně strategie, kterou řetězce u nás uplatňují, tak je umožněna jednak tím, že u nás není příklad příliš úspěšných spotřebitelských bojkotů, tak jak třeba v zahraničí, ale je pravda, že zas jediný úspěšný spotřebitelský bojkot v České republice, který proběhl, tak byl zaměřen proti firmě Lidl. Bylo to asi, nevím, tak možná 9-10 let zpátky,
kauza, kdy tehdy to myslím odhalila Mladá fronta, že supermarkety Lidl nebo diskonty Lidl před svými provozovnami nebo před provozovnami supermarketu Lidl zmizely stromy. Zmizelo asi 112 stromů, byly to stromy, které stínily výhled na logo, na billboardy a podobně. Lidl se k tomu nikdy nepřiznal, ale nevládní organizace tehdy vyhlásily spotřebitelský bojkot tohoto řetězce. A díky tomu, že to mělo širokou mediální publicitu, jednalo se tam vlastně o zeleň, takže s tím, že se nezákonně kácí stromy, se lidé s nás identifikují, tak skutečně došlo k tomu, že ten spotřebitelský bojkot byl úspěšný v tom smyslu, že Lidlu šly výrazně dolů tržby a Lidl na to musel nějak reagovat, takže pak si najal PR agenturu, scházel se s ekologickými organizacemi. Přestože nepřiznal, že ty stromy nechal pokácet, tak se zavázal, že vysadí desetinásobek toho, co bylo pokáceno. A přestože se můžeme bavit o tom, jestli to byla úspěšná kampaň nebo ne, tak byl to vlastně první příklad toho, kdy nějaká spotřebitelská aktivita měla výrazný vliv na tyto řetězce. Tak já jsem, myslím, vyčerpal už svůj čas, takže to, co jsem chtěl dát, tak doufám, že se na to zeptáte a řeknu vám to později. Dobře.